Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Korben. Časy se mění, zpívá se ve staré známé písničce. Zažívá to každá generace znovu a znovu. To, na co jsme byli zvyklí a v čem jsme se vyznali, nahrazuje nové, neznámé. Jak se v tom proměnlivém světě vyznat? Máme snad přemýšlet o všech jevech, zkoumat všechny své věmy? To nám sice doporučovali už naši moudří předci a filozofové, ale je to pracné a obnáší to přemýšlet. Hodně přemýšlet. Věnovat náš drahocenný čas rozjímání se nám většinou moc nechce, ale vyznat se v proměnách světa přesto toužíme. A tak se snažíme ulehčit si vše vymýšlením nových pravidel a zákonitostí, podle kterých potom poměřujeme svět. O jednom z nich se v posledních letech hodně mluví. Říká se mu Paretovo pravidlo. Pojďme se teď na to, co to Paretovo pravidlo je a co nám říká o našich životech, či jak nám je může pomoci změnit. Pojďme se na to podívat s doktorem Karlem Červeným, vedoucím lektorem rozvoje kreativity, managementu a strategického myšlení Talent Innovation. Pane Karle, buďte vítán. Dobrý den. Já jsem ráda, že si můžeme o Paretově pravidle povídat s vámi. Vím, že vy jste se zmínil, že jste poprvé o Paretově pravidlu slyšel v roce 1991. A myslím si, že ta situace je dnes taková. Většina lidí neví, netuší, co to Paretovo pravidlo je. Nikdo ví a myslím si, že naprostá převažující většina je na tom stejně jako já, že si myslí, že ví, ale v podstatě neví. Tak nám prosím pojďte vysvětlit, kdo to vlastně Paret byl. Pareto. Vilfredo Pareto byl vlastně italský ekonom, statistik, matematik, který se, myslím, narodil 1848, zemřel 1923. A on si svého času v Itálii všiml nerovnoměrného rozdělení bohatství. Všiml si, že 20% populace vlastně 80% bohatství a naopak, že 80% populace vlastní jenom 20% bohatství. Podobné rozdělení bohatství našel v Německu, v Anglii a v dalších zemích. Vrtalo mu to hlavou, neuměl si to vysvětlit, tak vymyslel takzvanou teorii elit. A ta teorie elit stručně vypovídá o tom, že prostě když se člověk narodí do chudé rodiny, tak má takzvané desetníkové myšlení. Pořád ho učí šetřit. Neučí ho investovat, ale šetřit. A když se narodí dítě do bohaté rodiny, tak se přemýšlí úplně jinak. Učí se investovat. Nemyslí na desetníky, myslí na velké příjmy. A ta teorie elit ještě znamená, že ty elity mezi sebou soupeří, která bude bohatší a vlivnější, takže dochází uvnitř těch elit k velkému pnutí. Občas nějaká revoluce smete nějaké elity a nastoupí nové elity. A tak každý se v těch elitách snaží nějakým způsobem udržet a profitovat z toho, že tam jsou. Řekněte mi, do jaké míry, když tady toto poslouchám, byl Pareto následovník levicových filozofů a levicových intelektuálů? Nemám o tom úplně přesné povědomí, spíše tady tihleti intelektuálové se snažili o nějakou spravedlnost, o nějakou sociální spravedlnost a v podstatě neměli ještě s nějakými izmy typu socialismus, komunismus, neměli žádnou zkušenost, jenom chtěli nastolit větší rovnost, protože ten buržoázní systém okolo nich byl křiklavě nespravedlivý. Takže se zamýšleli tito intelektuálové nad tím, jak by šlo ty mravy trošku jako napravit. A aby ti chudí nebyli tak moc chudí a ti bohatí nebyli až tak moc bohatí. Ale Vilfredo Pareto si v závěru života uvědomil, že to vlastně není možné, že každá revoluce, která smete nějaký režim a systém, tak prostě dojde k tomu bodu, že zase se začnou nůžky rozevírat. Jo? Takže jestliže za jeho života 20% populace vlastnilo 80% bohatství, tak dneska 1% populace vlastní 50% světového bohatství. Takže ty nůžky se rozevírají neuvěřitelným způsobem, to znamená, že bohatí bohatnou, chudí chudnou a střední třída se vytrácí.
Tomu Paretovu pravidlu se říká pravidlo 80-20 nebo 20-80. A vy jste řekl, že na konci života Vilfredo Pareto uznal, že v podstatě to pravidlo, když se aplikuje do praxe, stejně nic neřeší. Tak mi řekněte, jakým způsobem si tedy dnes máme toto pravidlo implementovat do vlastních životů a proč bychom to měli udělat? Jestli dovolíte, nesouhlasím s vámi, že nic neřeší. On si jenom uvědomil, že nelze proti tomu pravidlu, protože to pravidlo je okolo nás, funguje okolo nás nezávisle na naší vůli. My máme možnost jej využít anebo nechat bejt. Ono stejně existuje jako gravitace okolo nás. Je to prostě pravidlo, které zasahuje všude. Vychází z teorie chaosu a ze zákona nelinearity. To znamená, je to přesný opak toho, co nás učili ve škole. Ve škole nám prostě říkali, že každá příčina má svůj následek a že prostě svět je lineární a on není. To byla fikce. Takže všechno se rodí z chaosu a nelinearity a to Paretovo pravidlo do toho přesně zapadá. Takže funguje to okolo nás a my máme možnost to pochopit a využívat, anebo se tomu divit, anebo se na to úplně vykašlat, jo? Prostě si toho nevšímat. Ale to, že svět není lineární, tak o tom mluvili už Platón, Aristoteles před nějakými 2,5 tisícovkami let? Ano, pan Pareto tomu dal trošku řád a jeho následovníci, jenom kdybychom stručně prostě řekli, jak to dopadlo s panem Paretem, takže on, když chudák umřel v roce 23, tak o několik let později pan Mussolini si nějak jako ukradl tu teorii elit proto, aby obhájil italský fašismus. A tím byl trošku poznamenán, jo, ten Pareto. Prostě podobně jako Nietzsche za Německa byl zneužit, jo, jeho myšlenky byly zneužity, tak Mussolini zneužil myšlenek Pareta, on chudák za to nemohl, už se nemohl ani bránit. Po druhé světové válce američtí ekonomové někteří oprášili jeho statistické matematické metody a začaly být hojně využívány a v 50. letech nějaký Deming a Juran se napsali knihu o řízení kvality a postavili to právě na Paretově pravidlu, že za 80% nekvality ve výrobě může 20% příčin. Tedy odstraníme-li 20% příčin, odstraníme tím 80% nekvality. No a ještě to bylo zajímavé, že tehdy američtí kapitáni průmyslu nepřijali tady tyto návrhy pana Deminga a Jurana a vyráběli si dál prostě podle svýho. Japonský svaz průmyslových inženýrů pozval oba pány přednášet do Tokia na Tokijské univerzitě a pro firmu Toyota. A podařilo se tam implementovat ty zásady Paretova řízení kvality a japonské automobilky začaly vyhrávat na všech světových trzích. No a když to viděli prostě američtí kapitáni průmyslu, tak povolali oba pány zpět, aby prostě implementovali tyto zásady do amerických firem. Takže přes řízení kvality se to dostalo do všech částí našeho života a je fakt, že více na západě se to používá, to Paretovo pravidlo u nás v Čechách o něco méně. A v jedné věci úplně nerozumím, protože všichni vnímavější lidé si uvědomují, že tomu tak bylo vždycky, že menšina řídí většinu, že menšina vlastní většinu státního i světového bohatství, že menšina je aktivní a většina se veze, řekněme, že menšina spotřebovává většinu světových surovin a tak dále. Mohla bych pokračovat dál. Ale nevím, jestli je ten poměr skutečně tak striktně 20-80, protože bych řekla, že mnohdy je to skutečně 70-30, 60-40 a tak dále. Takže nevím, proč právě 20-80, jestli v tom je nějaký symbolický význam, nebo jestli je to věc, která dřív byla exemplárněji patrná, že je 20-80, nebo je to jenom příměr? Prosté. Je to prosté, ten poměr 20-80 je nejobvyklejší, ale úplně stejně existuje přesně ten poměr, jak vy jste řekla, anebo 1:99, jo, nebo 51:49. Prostě ono to má vyjadřovat, že nikdy neexistuje rovnováha mezi vstupy a výstupy. To znamená, že když člověk vloží nějakou práci, čas, námahu do nějakého procesu, tak nikdy nedostane zpět tolik, kolik do toho vložil. Vždycky dostane víc nebo míň. A někdy dramaticky víc nebo míň. A to záleží právě na té chytrosti, na náhodě, na kvalitě nápadu, na spojencích a trošku na posledním místě na dřině,
kolik dostanete zpět ze své práce, ze své námahy, ze svých investic? Podstatou Paretova pravidla je, že malé příčiny mají velké následky. Přesně. Ale i toto je taková stará známá pravda. I toto asi věděli už kdysi dávno. Řekněte mi, proč a jakým způsobem tuto důležitou informaci Pareto uchopil a zakomponoval do toho svého pravidla. Jak my máme zjistit, které ty malé příčiny budou mít ty velké následky? Hezká otázka. V podstatě Paretovo pravidlo má dvě části. Buď to má tu první část, tu výpočtovou, kdy dáte třeba ty známky nekvality do vzorce a potom z toho vyjde takzvaná Lorenzova křivka. To znamená, je to ve sloupcovém diagramu a je to přesné vyjádření počtu nezhod a množství a jejich charakter, nebo stížnosti zákazníků a prostě cokoliv lze statisticky takhle zpracovat. Tak to je část výpočtová. Pak je část odhadová, intuitivní. A uvedu takový příklad. Slovo může léčit a může taky zabíjet. Prostě můžeme někomu zničit život tím, že o něm něco blbýho řekneme a on si to moc vezne, ten člověk. Malá příčina, velký následek. Když budeme jíst, kouřit nebo telefonovat za volantem, tak a stane se nějaká nehoda, něco nám vlítne do jízdní dráhy, tak nám budou chybět asi 0,3 vteřiny reakčního času. To znamená, to telefonování, kouření nebo jedení, nedej bože, odesílání nějakých zpráv, nás může stát prostě invaliditu nebo život. A nebo někoho jiného. A byla to malá příčina s velkým následkem. Všechno okolo nás, jakýkoliv přírodní jev nebo společenský jev, ekonomice, kdekoliv se člověk podívá, tam někde existují malé příčiny s velkými následky a my jsme to porovnat tu váhu na jedné straně a na druhé straně. Co bylo tedy tím impulzem, tím vstupem a co je tím výstupem? A takhle to jsme schopni odhadnout, že něco byla malá příčina s velkým důsledkem a dopadem. Jsme schopni si to vypěstovat, takové koukání okolo sebe, takové poměřování toho světa okolo nás a vidět tam ty malé příčiny s velkými následky. Jsou všude okolo nás. Jsou to skryté tendence. Ona třeba může být malá příčina se opakovat a říká se tomu, že skrze zpětnovazební smyčku posiluje svůj vliv. A to je to české, tak dlouho se chodí se čbánem pro vodu. Že prostě, když děláme něco opakovaně špatně, třeba špatně sedíme, špatně chodíme a stojíme, no tak si tímto opakováním zaděláváme na kulatá záda anebo na velmi nahrbená záda v 70-80 letech. Takže to není taková stařická záležitost jako pěstovaná nedbalost. Když mi to takto říkáte, tak bych vlastně v tom Paretovu pravidlu viděla zase to staré známé dobré návrat k selskému rozumu. Návrat k tomu pozorovat věci kolem sebe a přemýšlet nad nimi. Je to příliš velké zjednodušení? No, to by ten sedlák musel být hodně moudrý, no. Ale zrovna vy v nějaké přednášce říkáte, že vlastně to Paretovo pravidlo ukazuje, že svět je jednoduchý a předvídatelný. A mně se zase tak úplně předvídatelný nezdá. A na druhou stranu zase, když mi tady řeknete 80-20 malé příčiny, velké následky, tak to mi přijde jasné jako facka. No, já vřele doporučuji každému, aby si koupil nějakou knížku na to téma, třeba od toho Richarda Kocha, který napsal to pravidlo 80-20, anebo potom manažer 80-20. Po 10 letech napsal manažera 80-20, pak na českém trhu ještě existuje pro marketéry a pro obchodníky od jednoho z nejlepších marketérů na světě, jmenuje se Perry Marshall a ten napsal pravidlo 80-20 v obchodu a marketingu. A pak mladý člověk, asi 40-tník ze Silicon Valley, napsal knihu Esencialismus, což je Paretovo pravidlo, o kterém se tam ale vůbec nemluví jako takhle pojmenovaně, ale esencialismus znamená věci zjednodušovat. Prostě vybírat si esenci věcí a nevrhat se třeba za vším. To znamená umět rozpoznat, co je skutečně v životě důležité a tomu se věnovat a ten zbytek prostě opustit. Člověk nikdy nemůže zvládnout všechno.
Musí si vybrat to nejdůležitější ve vztazích, v práci, ve vzdělání, v péči o zdraví, prostě ve všem. Ti nemoudří, ti takzvaní neesencialisté, se vrhají do všeho, pak jsou zoufali, že nic nestíhají. Ti moudří, ti si vyberou to nejlepší pro sebe, nebo to nejlepší, to, co jim opravdu stojí za to, čemu přikládají velkou váhu, a ten všechen ostatek, ten zbytek prostě pustí pryč ze své zřetele. Ta kniha je nádherná, je dojímavá, to člověka úplně, jako řekne si, proč jsem tohle neznal dřív, můj život by byl úplně jiný. Přemýšlím nad tím, jak ještě konkrétně to může změnit náš život v případě, že by si tohoto pravidla všimli politici. Protože vy tvrdíte, že když toto pravidlo pochopí politici a novináři, tak jim to pomůže pochopit všechny události migrační vlny i to, jak mohou navždy změnit Evropu tak, že ji za 10 let nikdo nepozná. To může být asi i v tom pozitivním, i v tom negativním smyslu slova. Já se k této otázce dostanu za malou chvíli, jenom malá odbočka. Já jsem přesvědčená, že tyto knihy určitě četl Petr Robejšek, protože založili institut 80-20 a z tohoto institutu se posléze rekrutovala politická strana Realisté, kteří naprosto neuspěli u voleb. Jak si to vysvětlujete? Myslíte si, že to společnost nepochopila, to, co oni chtějí aplikovat do veřejného života, anebo že na to třeba nešli šikovně? Protože ta jejich strana, ten institut, byl v podstatě na těchto myšlenkách postaven. No, já jsem panu Robejškovi poslal pár článků na toto téma. Mám pocit, nevím přesně, jak to bylo. Mám pocit, že jsem ho tím zaujal, že začal ty věci studovat, ale brzo na to se přihlásili s politickým programem a začali používat toto výrazivo. Já si myslím, že tam došlo k tomu, že pan Robejšek ani jeho kolegové, že nezvnitřnili to pravidlo, že se jim možná trošku jako zaštítili, aby se odlišili, ale já si myslím, že jak ho nezvnitřnili, tak udělali všechno špatně, co šlo udělat. Povídejte. Já nejsem odborník tady na tyto věci, ale jejich slogany, jejich hesla, jejich program, jo, to byla taková nuda, že prostě v tu chvíli bylo líto, že to nedopadlo na úrodnou půdu. A že věděl jsem, že to je prohraný. Dobře, jak to tedy může politik takzvaně zvnitřnit? To, co jsem říkala před malou chvíli. Kdyby pochopili Paretovo pravidlo, podle vašich slov, tak by pochopili všechny události, migrační vlny i to, jak mohou navždy změnit Evropu. To zní jako zázračný recept. No, je to trošku složitější. Já to zkusím zjednodušit. Kdyby jim opravdu záleželo na tom, jak mají spravovat zemi a naučili se k tomu Paretovo pravidlo, tak by s minimem finančních prostředků a jiných dokázali úžasné věci. Protože ty zájmy o naše blaho, naše bytí jsou na okraji jejich. Jo? Tak třeba, když se zamyslíme nad suchem, které je letos, nad tím, že v potocích a v řekách je třeba 5 až 40% původního nebo normálního průtoku, že krajina je vyschlá, že prostě ubývá ornice. Před 20 lety jsem prostě poslouchal a četl názory odborníků, že je třeba s tím něco dělat. Proč uplynulo 20 let a nic se s tím nedělalo? No, protože to nebylo tak dramatické. To znamená, Paretovo pravidlo je třeba využívat už v zárodku, preventivně. Nenechat to doběhnout tak daleko. Všímat si těch příčin, dokud jsou malé. Představte si, že třeba meteorologové výzkumníci, když zkoumají hurikány, tak oni mají speciální letadla s aparaturou a často vletí do toho oka, toho hurikánu, a někdy tam rozpráší určitou chemickou látku, která ten hurikán nějakým způsobem oslabí anebo zastaví. A to Paretovo pravidlo říká, že nejlépe lze ovlivňovat jev v jeho samotném počátku. Takže ať už je to migrační vlna, nebudeme ji řešit, až tady budeme mít 10 milionů migrantů. To už nepůjde řešit, to bude občanská válka. My to musíme řešit teď, když je jich tady prostě v Německu třeba 1 000 000.
tak musíme prostě důkladně odlišit uprchlíky od migrantů. Tady migranti nemají co dělat. Při znalosti Paretova pravidla, říkáte, by ve Spojených státech nikdy nedopustili, aby rozvrátili Irák a nespustili arabské jaro. Přišli by na to, že bezvládí v tomto světě povede ke vzniku islámskému státu. Jak by na to mohly Spojené státy přijít při použití Paretova pravidla? Nemohli by k tomu přijít, ale tam v té politice vždycky hrají tu dominantní roli ty zájmy těch, kdo volí ty politiky. Jo, jestli jsou to výrobci zbraní nebo čehokoliv škodlivého, ti prostě platí politiky a politici jim slouží. Tak to vždycky bylo a nevím, kdy se změní nějaký politický systém pojetí demokracie a kapitalismu. Neuspěla Tea Party ani Occupy Wall Street, ale ty aktivity se budou opakovat a jednou, možná za 10, za 20 let, prostě se povaha demokracie a kapitalismu trošku změní. Ale do té doby budou politikové prostě mít asi 5% svého disponibilního času pro občany a ten zbytek prostě věnují sami sobě. A oni by ho měli mít aspoň 20%, aby ovlivnili 80% věcí, jestli tomu správně rozumím. Je to tak možné pojímat. Ale přesto všechno by mě zajímalo, protože já jsem vás citovala. Při znalosti Paretova pravidla by Spojené státy nikdy nerozvrátili Irák. Může tady v tomto tedy nějakým způsobem, protože to Paretovo pravidlo já tady zjednodušuji jenom na těch 20-80, ale může něco z toho Paretova učení, z té jeho teorie, může opravdu nějakým způsobem otevřít oči? Rozhodně. Tak já se potkávám s mnoha manažery, potkávám se s investory a tam, kde jde o peníze, tam prostě se málo filozofuje a více se počítá a to Paretovo pravidlo nachází jako sluchu tady těchto lidí. Pravda je, jak hovoříme ještě o těch událostech okolo nás, že v duchu Paretova pravidla můžeme pojímat synergické efekty jednotlivých událostí mezi sebou. A ty se mohou násobit. Jo, některé události mají enormní synergický efekt. Jo, to znamená, že když do nějakého systému, kde jo, představte si, že nastane třeba situace, že budou sopky soptit na Islandu celý rok, třeba dvě, že nastane nějaký teroristický útok špinovou bombou na londýnskou city opakovaně, že se rozmůže nějaká španělská chřipka, že nastane válka Severní a Jižní Koreji se zapojením Číny, Spojených států a Ruska, že se rozšíří používání fotovoltaiky ve spreji a budou k tomu k dispozici superbaterie, a tak dál a tak dál. Jo? To znamená řada dobrých a špatných událostí. A některé mají akcelerující vliv a některé mají brzdící vliv. Vysvětlím, když budou sopky soptit na Islandu celý rok, tak nebudou lítat letadla žádná a tím pádem se ta chřipka tolik nerozmůže. Jo? Půjde mnohem pomaleji, než doplave někam lodí, jo? Spolu s lidmi. Tak to bude dlouho trvat. Takže to nebude tak dramatické. Bylo by více času na hledání nějaké ochrany, jo, proti té španělské chřipce. Pravda je ale, že se zemědělcům neurodí. Jo? Že bychom možná neměli co jíst. A nebo by živila jižní polokoule, tu severní, a změnila by se geopolitika. To znamená, že Evropská unie, Rusko a Čína buď by vlítly na jih a prostě by si nadiktovali dodávky. A nebo by se ten jih stal tak mocný, že by začal vydírat ten bohatý sever, který by neměl jídlo. Takže tady je třeba poměřovat ty události prostě podle svého synergického potenciálu a jak to všechno dohromady ta polévka kvasí a vaří a co z toho vzejde. A tak to snovat vás naučil Pareto? To je otázka strategického myšlení. To znamená, kladete si otázky, co by bylo kdyby. To jsou nesmírně důležité otázky, jsou užitečné. My si můžeme každý sám u sebe třeba říci v tom svém stromu života, kam dohlédneme, co by se stalo, kdyby třeba, kdybychom se narodili jinde, měli jiné rodiče, chodili do jiných škol, kdyby k nám chodili jiné návštěvy, kdybychom vystudovali jinou střední školu, jinou vysokou školu, šli do jiného zaměstnání, měli jiné kolegy. A tam jsou všude takové zlomové odbočky,
jo, takové uzlové záležitosti, kde kdybychom to tehdy udělali jinak, náš život by se odehrával úplně jinak. Ale byli by z nás to, jiní lidé. K čemu to, kdyby čemu byly to ryby, k čemu to je? Je to dobré k tomu, abychom dokázali modelovat dopředu z toho, co se může stát, co se teď třeba na ten svět valí. Můžeme predikovat s jistou přesností se rozumí třeba na 5 let na 90%, co se asi odehraje a v jakém pořadí, anebo když se to odehraje prostě v nahodilém pořadí, tak co to může znamenat? A chci už jenom zdůraznit, že nesmírně záleží, když si vezmeme třeba 10 událostí, které by nastaly najednou, tak na pořadí na prvních 2 až 3 místech. Ty potom ovlivní celý zbytek. Pane doktore Červený, já vám moc děkuji za to, že jste přišel do studia a že jste nám konečně vysvětlil, co si můžeme představit pod tak často zmiňovaným termínem, jakým je Paretovo pravidlo. Díky. Bylo mi ctí, děkuji. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti 2. listopadu uslyšíte druhý díl rozhovoru s anarchokapitalistou Urzou. Budeme pokračovat v povídání o roli státu a také naší zodpovědnosti a nezodpovědnosti. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Můžeme to vidět vlastně ve všech západních demokraciích, kdy jsme svědky toho, jak neustále se ten stát víc a víc jakože stará, neustále víc a víc argumentuje lidmi, kteří to neumí se postarat. A bohužel my ty lidi vytváříme. Tím, že se ten stát stará takhle o ty nezodpovědné a dává jim to právo, aby o ně bylo postaráno, tak je jich hrozně moc. Což znamená, že já netvrdím, že bez státu by nebyli žádní. Oni vždycky nějaký nezodpovědní budou. Ale bylo by jich výrazně méně, protože by neměli ty lidi takovou motivaci chovat se nezodpovědně. A děti by tak často neviděli své rodiče chovat se tak nezodpovědně jako dneska. Milí posluchači, děkuji za pozornost a těším se na vás opět tady na webu Svobodné univerzum v pořadu Kupředu do minulosti. Mezitím nám můžete psát své nápady, postřehy a také si poslechnout na našich facebookových či webových stránkách Kupředu do minulosti všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a David Korben se na vás těší příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.